Příznivci i nepříznivci nového Fortniteu, zbystřete. Na internetu už se totiž nějaký pátek šušká, že existuje hráč, kterýmu se v rámci nového Fortnite Creative 2.0 updateu podařilo recreatenout OG Fortnite. Tahle zpráva se donesla i ke mně a jakožto člověku, který hrál Fortnite už v roce 2017 a který začal hrát Fortnite někde na přelomu druhý a třetí OG sezóny, je tohle to nejlepší zpráva, která mohla přijít. Nový Fortnite je samozřejmě zábavný, je samozřejmě skvělý sledovat, kam se ta hra posunula, je skvělý řídit auta, jezdit vrtulníkama, jezdit loděma, střílet 350 různýma zbraněma. Nostalgii prostě máme rádi a teďka se mi podařilo najít Island Code, který vás připojí přímo do téhle OG hry. A ten kód vám umožní si zahrát na starý mapě, zahrát se starýma zbraněma a oskoušet si, jak prostě vypadal starý Fortnite. No a jak se vůbec do tohle herního módu nebo na tuhle OG mapu dostat? Je to naprosto jednoduchý. Půjdete sem na změnu herního módu, kliknete na Island Code a semka opíšete přesně tady těch 12 čísel. 2179 7822 3395. Budete to mít když tak dole v popisku. Mapu jsem si hnedka uložil do favorites, tím pádem se mi objevuje tady teďka i takhle v Discover. Rozkliknu, dáme private game, protože ty public games nefungují za stolik dobře. Jo, je lepší prostě grebnout toho kámoše. Mě už tady teďka přeplo a znamená to, že budeme čekat na Spawn Islandu. Tohle je OG Spawn Island. Atlas jako ten kreator téhle mapy se tady v téhle zprávě omlouvá, že Epic má limit na každou mapu, kterou si chcete ve hře custom vytvořit. Prej na tom budou pracovat a ty limity pro kreatory zvýší. Bohužel ale kvůli tomu, že je tam ten memory limit, tak si ten kreator nemohl dovolit postavit úplně celou mapu, ale i tak nám dopřál tuhle tu cinematiku. My letíme přímo do samotného středu, do samotného srdce OG mapy, což jsou samozřejmě Tilted Towers. No a pojďme se podívat, jak tady celý vypadá. Jak říkám, v tuhle chvíli je teda ta mapa ještě trošičku omezená, ale já si myslím, že to vůbec nekazí samotný zážitek z té hry, protože přátelé, já jsem právě přistál v OG Tilted Towers, což je prostě neskutečný. První věc, který si všimnete, je auto, do kterého nemůžu nastoupit. Nemůžu tady slidovat, jo? Když prostě tady dám teďka CTRL, tak klasicky jenom kraučnu a to i za běhu. Nemůžu climbovat, ale ta hra vám to jakoby se vám to snaží nabídnout. Jak můžete vidět, tak on tam jako udělá tu animaci, že by tam vyskočil, ale pak spadne, anebo se to prostě bugne, protože to samozřejmě v OG Fortniteu nebylo. Je to plný bugů, takže jak můžete vidět, jo, to, že tady běhám s tím krumpáčem, takhle to je prostě. Čestky jsou na místech, který si pamatujete, padají z nich věci, který si pamatujete. Ta animace, jenom otvírání ty čestky, trvá strašně dlouho. Přiznám se teda, padly nějaký rainbow krystaly, který vůbec nevím, co jsou. Je tady Portafor, což je rozhodně starý item. Je tady starý AR-ko, jo? Máme tady fialovýho skara v tuhle tu chvíli. No a teďka, když vidíme Portafor, pojďme se na to podívat. Přesně tak, jak si ho pamatujeme, přátelé. Jedna z věcí, která mě úplně nejvíc baví na té mapě, je prostě to, že i když už to je to strašně moc let, co jsem se naposledy takhle prošel těma původníma Tiltedama, stejně si prostě přesně pamatuju, kde jsou čestky, jak to tady vypadá, kudy tady můžu procházet. Padla mi hunting rifle. Já nevím, jak ty zbraně rotovaly v průběhu seasons. Pro mě je to prostě strašně stará zbraň, se kterou jsem hrozně dlouho nestřílel. Prostě ten zvuk, to všechno, to je prostě neskutečný. Dejme tomu, že jsem si teďka namlel kokos, potřebuji se klasicky vyhýlovat hápka. Jednoduchá věc, kterou můžu udělat, položím prostě ten trepky obecně, já to mám nabindovaný na X-ku a X-ko jsem prostě během hraní Fortniteu nezmáčkl ani nepamatuju, protože prostě na ten spot už teďka, že ho se nic nevyužívá. Jedno z mých nejoblíbenějších míst ever. A samozřejmě palety. Nebyl tady autokolekt, takže jste si všechno museli sebrat, že jo, sami. Další OG item je Klinger. No jasně. Starý SMGčko! Slast pro uši, to je úplně neskutečný. Ale slyšel jsem boogie bombu, která je tady samozřejmě taky. A jak můžete vidět, nevím ani odkud to přiletělo. To mi z dnešního pohledu přijde úplně insane, když jste prostě procházeli Tiltedem a chtěli jste někoho strašně zničit. A on po vás hodil boogie bombu a vy jste prostě uprostřed Battlefieldu jeli bomby. Scoped assaultka, tu si už vůbec nepamatuju. A ten zvuk ještě k tomu. Jedna z věcí, který si úplně hned všimnete, která vám bude upřímně trošku kazit ten samotný gameplay, je bez pochyby travel. Jakýkoliv způsob travelu. Samozřejmě byly tady launchpady už v té době. Žádný sprinty, žádný slidování, žádný augmenty, žádný icy slidy. Takže jste byli opravdu závislí jenom na tomhle. Kamu, já tě, mám 35 HP, ale já tě prostě nevidím, já nevím, kde seš. O můj bože! O můj bože, já jsem nevěděl, kde byl celou dobu, tak jsem se teďka unmutnul, říkám, kámo, já fakt nevím, kde seš, tohle prostě to mi nemůžeš dělat. On byl celou dobu v buši, já jsem úplně zapomněl, že to tady bylo, že to vůbec existovalo. A donesl mi další item, který mě v dnešní hře strašně chybí, který absolutně miluju, to je Chuck Jack. Jenom ten zvuk toho, když to dopijete, takový to... Přemýšlím, co se stávalo, když jste střelili do někoho, kdo byl v křoví.
křovíčko zmizelo. Samozřejmě C4 nesmíme zapomenout. Oh shit, já ji můžu piknout. Samozřejmě další OG lokace, na kterou nesmíme zapomenout, je Loot Lake. Já jsem zapomněl, že je ve hře zóna. Další Chuck Jack, ten se samozřejmě bude hodit. Zóna už takhle jako early on ubírá podvou, což mi přijde zvláštní. Část Loot Lakeu, která vždycky všechny zajímala, ta je až samozřejmě tady dole, to by mohlo docela bolet tohle s tou huntingou. A tady vždycky byla ta čestka, pro kterou se chodilo. Yes, žádný legendární čestky, nic takového. Další OG lokací je naprosto bez pochyby a bez váhání Dusty Depot. Jo, ne Dusty Devot, ten s tou dírou uprostřed, ani žádný pak náhražky, ale klasický, originální Dusty Depot. Tohle bylo to období, kdy se ještě hrály Double Pumpy. What do you mean, baby? To když proti vám někdo vytáhl double pumpu, tak jste normálně vypínali hru. A já samozřejmě vím, že to jsou prostě jenom 3 sklady, na kterých vůbec nic není, ale prostě tahle lokace má něco do sebe a bylo hrozně fajn si připomenout. Nedokážu vám vysvětlit proč, ale z nějakého důvodu lokace, kam běžím teďka, je mě úplně ze všech lokací nejbližší. Je to lokace, který jsem vždycky přizdíval 3 faktorky. Kam letíme? Na faktorky. Já ani nevím, jestli to jsou nějaký factories. Si vzpomínám na všechny ty boje, které jsem tady zažil, na všechny ty boje, které jsem tady vyhrál. Tady byla vždycky čestka v kontejneru a čestka byla ještě tady teďka nade mnou, kam se chci určitě podívat. Tady byla vždycky další čestka, máme ji tady. Je hrozně hezky vidět, jak nenároční hráči jsme dřív ve Fortniteu byli, protože nám prostě opravdu stačila takhle jednoduchá mapa. Polovina lokací, co je ve hře dneska, a vyhráli jsme si, jaká to byla prostě prdel. Takže faktorky za mě úplně neuvěřitelná lokace. Nebyla ani nikdy pojmenovaná, tuším, že nikdy neměla na mapě název, ale prostě stejně jsem vždycky lítalo hrozně lidí, protože věděli, že tady byly dobrý lúty. Pamatuju si, že tady v tomhle domě jsem našel svého úplně prvního zlatýho skara. Oh yes! Já jsem úplně zapomněl, že tohle někdy ve hře bylo. Další věc, já jsem prostě došel z faktorek takhle blízko k další lokaci. Tohle to je Salty Springs, nebo... Ty vole, já fakt nevím. Jestli se někdo vzpomínáte, jak se tahle lokace jmenovala, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, protože já si prostě za boha nevzpomenu. A mě ta mapa prostě přijde až komicky malinká. A klasicky dostali jste se do smouku, vzali jste pump shotgunu do ruky a někoho jste strašně rozstříleli. Tohle to už je bohužel ve fázi, kdy to nerfli, kdy to zpomalili. Překvapivě mě sere ten nedostatek běhání. Že jo, já jsem to taky říkal, ale launchpad jsem ještě neviděl, přitom by tady už jako měly být v rotaci, ne? Trapy taky nejsou. Ty úplně odstraně to cítíš ze hry, to už nejsou asi vůbec. Dneska actually můžeš, že jo, přijít, vzít si tu pumpu, natankovat si auto a s tím autem odjet. Je to jako hustý, kam ta hra postoupila. Tady v tomhle altánku vždycky padaly nejlepší luty. Obchod se stanama absolutní klasika. Ty C4ky, ty byly fakt dobrý, to je docela škoda, že je odstranili. Lidi toho samozřejmě hodně zneužívali, obzvlášť když jste hráli Dua a měli jste v Dua oba hráči C4ky, tak to bylo jako hodně OP. Jedna z dalších úplně nejstarších lokací, tuším, že to byl nějaký shaft tohle. Shady shaft, nevím. Tady vždycky ty přestřelky, to bylo neskutečný. Vozej, který je ready na Minecraft Madness, na Jam Grabu, že jo. Ne, a zase, mám Moresy z nový sezóny, chtěl jsem to climbnout, to samozřejmě nejde. Možná si všímáte, že tady běhám a najednou je minutu střih a minutu ticho. Je to prostě jenom proto, že já tady běhám, kochám se, jenom to načerpávám všechno tohle. Jeden z mála mostů, který jsem teďka schoval do smouku, taky samozřejmě klasika, čestka tady nahoře. To se nezapomíná, nic tohodle. Přesně takhle se prostě dřív končila hra. 2 fireplace vedle sebe, ten jeden není teďka vidět přes ten smouk. Už to dokonce dohořelo v obojí. Teď jsem si myslel, že jsem ho netrpil. Rozhodně mi kopněte like, napište mi do komentářů, jaká byla vaše nejoblíbenější vzpomínka s Fortnitem z předchozích let. A rozhodně mi ještě dejte vědět, jestli byste chtěli pokračování z téhle mapy konkrétně, protože samozřejmě autor přislíbil, že jakmile to Fortnite fixne, takže bude expandovat, že tu mapu zkompletuje. Bude mě teda úplně všechno, nezapomeňte se ještě podívat na můj Instagram, kam mi rozhodně hoďte follow a dejte mi odběr na tenhle kanál. No a já se s vámi už teda loučím, mějte se krásně a čau.